je to hrůza, když se ta řeka rozlobí a vypadá velice hrůzostrašně. U nás převládají vždy tady v povodí Odry povodně takové toho letního typu, kdy se vytočí nějaká cyklona někde nad Středomořím nebo Balkánem. Takže to jsou takové ty typické medardovské povodně a dvě byly vlastně v krátkém období v roce 70 a 72. Těšín, kdysi pyšné a slavné centrum Slezského knížectví. První světová válka, rozpad Habsburské říše a vůle národů po svých vlastních státech rozetla českopolské město na dvě části. Těšín zůstal na polské straně, část na československém břehu získala přídomek český. I přes drastické rozdělení a ozbrojené spory minulosti dokázali lidé z pravého i levého břehu nalézt shodnou řeč. Řeka Olše je totiž nejen rozděluje, ale dokáže je i spojit. Vavříny 57. ročníku Tour de France sklízí Belgičan Eddy Merckx. V etapách tuzemské Tour de Bohemia kraluje Rudolf Lábus. Kombajny zahajují žně na jižním Slovensku. I tentokrát sklízeň doprovázejí polní požáry. Za slunečného počasí zrno rychle dozrává. Sucho a tropická vedra mají po první čtvrtině prázdnin pominout. Předpověď slibuje už na nejbližší víkend vydatné deště. Studená fronta, která postupovala z Ukrajiny, vytvořila rozsáhlou srážkovou oblast, která zasahovala přes celé Polsko až do severovýchodní Moravy. Největší srážková činnost byla v povodí Olše. Voda vystoupila velice vysoko, zasáhla tady k široké oblasti Těšína. Lidé se tam prostě brouzdali po paty ve vodě. Síla vody byla veliká, protože to neslo různé klády, stromy z hor, z Jablunkova. Nedá se říct, že Olše je něčím tak zvláště výjimečné. Je to takový dravý, podhorský, beskydský tok. Ty povodně tady mají velice krátkou dobu trvání, ale velice strmou. Olše je na takovéhle situace dost náchylná, ale vzestup byl abnormálně velký. Vodní stavy na střední a dolní části Olše stouply během 24 hodin o více než 4 metry. Třeba jsme se dostali k dokumentům, které popisují tyto zátopy. Jak dobrovolní hasiči zasahovali u různých domečků, museli se přivazovat karabinkami a na lano, a tak se dostali k tomu domku. Nemohli se dostat dovnitř, zvonili, tak se prostě dobývali oknem. A zjistili, že tam spí po klidu celá rodina. Náhle ten muž vyskočil, útočil na hasiče v domění, že to jsou zloději. V neděli 19. července jsme byli odvoláni povodňovou komisí na průzkum nad Olší. Na té hraniční čáře je obvyklé, že v případě neštěstí v Polsku jdou na pomoc hasiči čeští a obráceně. V sobotu večer, bylo to nějak po 8. hodině, siréna vyhlašovala povodňový poplach. Sebihlo se nás několik hasičů. Nasedli jsme do auta a odjeli za hlavním povodňovým štábem. Tam jsme čekali na další rozkazy. Velitelství sdělilo, že náš hlavní úkol bude na mostě. Měli jsme stahovat dřevo. V té době vybavení hasičských sborů bylo dost chabé. Hasičských sborů neexistovaly žádné pontony, existovaly akurát haky, trhací haky, existovaly lana a takovým způsobem se vytahovaly ty stromy na obou dvou březích řeky Olše.
Naším zadáním bylo odpěchání dřev. Od naším hlavním úkolem bylo vytahovat nebo likvidovat dřeva, aby nenarážela na pilíře mostu, nenavršovala se a jejich nápor na most byl menší, protože hrozilo, že se most zborcí. Všiml jsem si ukazatele výšky hladiny. Bylo tam 4,60 nebo 4,40, prostě kolem 5 metrů. Jeden kmen se tady zpříčil, polští požárníci se snažili toto dřevo rozpůlit. Ten kmen byl zapotřebí odsunout, tak jsme řezali, ale bylo to marné. Nedalo se to zvládnout. Hromadilo se to a hromadilo, až ten most praskl. Pravá část mostu praskla a poklesla k české straně a tady to zůstalo stát. Ti, co zůstali na české straně, měli větší šanci. Spadli jsme do vody. Nevím, kdo všechno. To jsem nepostřehl. Spadli jsme do vody. Hledali jsme nějaké dřevo, abychom se ho zachytili. S kolegou Ludvíkem Bobříkem jsme plavali dost dlouho, ale on se pak ode mě odloučil a vím jistě, že zahynul. Tonoucí se stébla chytá, tak se to říká. Něčeho jsem se zachytil a tak jsem spadl hned při břehu. Pokoušel jsem se plavat. Šlo to, ale i tak jsem se dost napil. Našel jsem si dva kmeny. Jeden pod paži a druhý pod druhou a jelo se. Jak jinak? V hasičském munduru a mokrý jsem po druhém břehu přiběhl na most. Celník se mě ptal, kde jsem se tu vzal a chtěl po mně doklady. Co pak nevěděl, co se stalo? Bylo to od něj hloupé. Při takové tragédii a ještě mě legitimovat. Neměl jsem u sebe vůbec nic. Maratonec. Tak mi říkají. Protože jsem plaval hodně daleko. Nejhorší bylo, když jsme se dozvěděli, kolik kolegů zahynulo. Z našeho sboru zahynuli 4. Dva se našli a měli pohřeb. Dva nebyli dodnes nalezeni. Pátým byl kolega z jiného útvaru. Dlouhou dobu po celém toku řeky Olše byly nasazeny dobrovolné hasičské sbory, které nic jiného nedělali, než hledali a hledali a hledali. Pozůstatky nebylo možné najít. Jak jsme byli v Bogušovicích? Když jsme se na to byli v Bogušovicích podívat, viděli jsme divoký proud a množství dřeva, které se tam nahromadilo. Bylo nám jasné, že se opravdu nemohl nikdo zachránit a vylez z toho živý. Reakce byly hlavně hysterické, jako když někdo ztratí někoho nejbližšího. Každý byl manželem a tatínkem. Já jsem byl tehdy nejmladší, bylo mi 19. V této době byl omezen pohraniční styk, tak se dostali akorát takoví lidi, kteří měli stále propustky, tak se pohřbu zúčastnil minimální počet našich hasičů. Pohřby byly velmi smutné, bylo tam mnoho lidí a hodně pláče. Ještě dnes, když o tom mluvím, se mi třese hlas, ale člověk se s tím musí smířit, jako s faktem.
Ten most byl poškozen v 39. roce v souvislosti s válečnými událostmi, vyhodili jej Poláci, tak jako řadu dalších mostů, máme o tom dokumenty v muzeu. Němci jej opravili a víceméně s menšími opravami byl potom ještě obnovován v souvislosti s jinými válečnými událostmi v roce 1945. Od té doby nebyl opravován. Žádný nemohl předpovídat, že ten most praskne. Ta povodeň nebyla zase tak mimořádná. Ten most mohl ještě vydržet dalších 10 let. V neděli 19. července 1970 bylo na Těšínském mostě svobody nasazeno celkem 14 polských dobrovolných hasičů. Pět z nich svůj zápas s vodním živlem prohrálo. Řidič, dva dělníci, horník a technik se stali obětí svého záslužného koníčka. Po neštěstí byla opodál na místo strženého hraničního mostu vybudována lávka. Hořké zkušenosti z posledních povodní volaly také po důsledných úpravách řečiště a dalších preventivních opatřeních. Dva roky po tragédii vyslala Olše další varování. Byl to takový provizorní most a v tu dobu jsme odstraňovali samotné kořeny, samotné stromy. Byli jsme už trochu zkušení, byli jsme přivázaní, lany, provazy. Žel přišlo zase taková osudová chvíle, došlo k stržení mostu při polské straně, že jsme stačili ještě utéct a tím jsme si zachránili holé životy. To bylo vlastně provizorium a po těch dvou povodních 70-72 se zase provedla řada takových zabezpečovacích prací, zvláště nad Českým Těšínem. Možná v tom věku už ne, protože už nemám roky na takové věci. Ale určitě, kdybych byl mladší, tak bych do toho šel, protože pomoct je třeba každému. Jenomže tady se tehdy něco zanedbalo a my jsme tady vlastně ani neměli být, protože nebylo pomoci. Ale jak se stalo, tak se stalo.